akce zúčastnit. Tak je potřeba se přihlásit. Přihlásit mi 9. října, uděláme úplně všechno. To jsme si jako opravdu vymysleli geniální ten příští týden. Ano, 9. října zvládneme úplně všechno, protože zveřejníme formulář pro přihlašování. Počkej, 9. to je příští týden? Ano. Protože večer je pak přihlašování na relaxační víkend. Nevím, kdo to měl v ruce kalendář, ale jako už to tak řekněme, že to tak bude. Takže zveřejníme... Musíme... Dobře. To zvládnem. Formulář pro přihlašování zveřejníme, kde budou položky, které je potřeba vyplnit, abyste se mohli přihlásit. Potřebujeme všechny, které tam budou. Jo, budou povinné, že? Povinné, tam, prostě, přesně tak. Jo. No, ten formulář je Google formulář, takže ano. Vlastně jako na vyplníte, odešlete. A ten přístup k tomu Google formuláře bude pouze na facebookové skupině Pleteme s vlněnými sestrami. Je to z toho důvodu, abychom mohli dohledat přesně tak. Tu osobu případně, protože loni se nám tam přihlásily osoby, které s náma nikdy neměly nic společného, nebyly naše zákaznice, nebyly nikde, ano, jenom v temné ponožce a nemohli jsme pak vlastně nijak dohledat. Což bylo takové jako... Takže toto je jedna z novinek, že to bude jenom ve skupině. Bude to prostě skupinová záležitost. Jo. Zveřejníme ve skupině. Přihlašování bude možné týden, to znamená do 16. října. Pak uzavřeme formulář a už nebude možné se přihlásit letos. Abychom mohli na tom pracovat a zpracovat to a my pak v následujícím týdnu budeme posílat maily, každé maily s informacemi vlastně k té tajemné ponožce, komu posíláte ponožku a nějaké velikost ponožky, případně ještě jiné informace, že? To máme v plánu udělat do zhruba 20. takže ano. Jste vlastně do 20. října měli mít jo. Všichni informaci jo. O velikosti. Přibližně, jo? Prosím vás, ještě bude 20 něco, jedna. Tak je to prostě, my se pokusíme to stihnout, jo, ale normálně to bude v rámci našeho provozu, takže je potřeba být trpělivý. Jo? A tak, další, jo, v tom formuláři bude uvedeno, budeme se vás ptát, jestli chcete jenom Českou republiku nebo Slovensko. Je to vlastně určeno pouze pro Českou republiku a Slovensko. Víme, že nás sledují i z jiných států pár jedinců, ale těm bohužel není akce určena pro ně. Tam je to z důvodu drahého poštovného třeba do Británie a podobně. Loni jsme museli taky odmítat někoho. Nemůžeme po nikom chtít, aby platil tak drahé poštovné třeba do Británie. Takže z toho důvodu jenom Česká a Slovenská republika pro naši komunitu tady. A vlastně v tom formuláři, jak už nakousla, že jo, můžete označit, že třeba nechcete ani na Slovensko, že i na Slovensko už je dražší poštovné, takže chcete třeba pouze Českou republiku. A my to zohledníme při výběru vašeho partnera. Jo, přesně tak. Další podmínkou bude materiál. Materiál bude jenom ponožková příze, to znamená minimálně 75% vlny. Loni jsme to měli definované, jakože doporučujeme, ale to prosím vás je to podmínka. Prostě jako nebudeme opravdu posílat nikomu akrylové ponožky. Jako nic proti akrylu. Z akrylu my doporučujeme plést spoustu věcí, tady říkáme jako doplňky, deky, polštáře, ale na ponožky tady v této akci je... podmínkou použít ponožkovou přízi. Je to tak, no. Že? Samozřejmě nemusíte ji kupovat u nás, ale samozřejmě budeme rádi, když nás tím podpoříte a podpoříte tím tady tu akci, která jako samozřejmě s ní je spojená velká administrativní tady šaráda. Ano, takže děkujeme, když si nakoupíte i ty ponožkovky u nás. Ano. Pak, jakmile ponožky upletete, vzor je na vás samozřejmě. No, od jednoduchých hladkých po nějaké úplně složité, jak kdo chce, jak má čas a tak. Ale vymysleli jsme, nebo z hlediska doručení do Štědrého dne, což je klíčové, tak je termín odeslání 15. prosince, aby tam byla rezerva na to, že vlastně se to ještě někde, že jo, jak bývají spousta balíčků, bývá před Vánoci a zásilkovna vždycky má prostě spoustu práce s doručením balíčku, tak aby tam se to stihlo prostě, tak 15. 12. A novou podmínkou vlastně teď je, že bychom rádi, kdybyste vlastně informovali toho vašeho partnera o odeslání. Čili vlastně překvapením je ponožka a ne ten, kdo vám ho posílá. Ano, jo, ano, takže, přesně. Protože loni vlastně byl pak problém, že ty balíčky byly nedohledatelné, neobdrželi je některé ty pletařky a to nám přijde škoda. Jo, a my jsme 25. prosince museli řešit maily, kdo co dostal, nedostal, takže tomu bychom se rádi vyhli. Ano. Jo.
Takže vlastně, jako když tu ponožku upletete samozřejmě tajně, ano, tak pak napíšete té vaší sparring partnerovi, budete mě mail, jako třeba, jak byste si přála ponožku doručit, jestli na pobočku zásilkovny domů, na adresu, poštou, a tím vlastně se zajistí, že to proběhne hladce a nebude ponožka někde čekat, mm-hmm, někde na pobočce nevyzvednutá nebo na poště, mm-hmm, která vám, mm-hmm, ji nedoručí a pak ani nevá lístek do schránky, jo? Takže a vlastně k tomu ještě s tím souvisí, že bychom byli rádi, kdybyste potom poslali ten mail do kopie i nám. Že jste poslali. Jo, aby jsme měli nějakou jako trošku evidenci, že to fakt funguje. Ano, že? Ano, přesně tak. Mm. Na obálku vlastně by bylo dobré napsat bylo tajemná takový ponožka, protože někdo prostě obdrží balíček a vůbec, a to chápu, protože se balíčky jako dostávají, že? Tak tím pádem už je to jasné, že, ta, že si dá člověk pozor, aby to nerozbalil, že? Předem. Že to jo, patří jako... Se, no, někdo zklamaný, že vlastně... Ano, to rozbalil a vlastně to viděl. A bylo by dobré v té obálce mít už to zabalené tak, že ten balíček vyndáte z té obálky a dáte ho pod stromeček. Jako jo, že to by bylo ideální, že? Ano, vlastně udělat dvoj obal. Ano, přesně jo, tak. Jo, nedat to jako rovnou do obálky. Ano, nedat to rovnou pokud do obálky. Pokud chcete, aby ta osoba byla opravdu překvapená až na vás. Jo, jo, tak prostě to nějak. Mhm. No a jako, co bychom moc chtěli? Vyzvat vás, abyste nedávali k těm ponožkám žádné dary velké, protože loni vlastně se tam objevovalo, že se k ponožkám přidávali příze. Ano. A další dary. A to my jsme moc rádi, kdyby to tak zůstalo jenom u těch ponožek. Mhm. Protože prostě potom to vytváří v té skupině takové různé pocity nerovnosti a takové. Přesně, a to my jsme moc rádi, kdyby to tam nebylo, jo. Takže vlastně, co navrhujeme nebo co vám doporučujeme, je nějaké přáníčko vánoční, čajíček, sušenka, bombonek. Jo. Jo, to je jako drobnost, opravdu drobnost, protože hlavním dárkem jsou ty ponožky, aby prostě člověk to si užil. Není to ty jako ponožky. Swap nebo nějaký, jo, že se jako navzájem není potřeba jako opravdu tím nějak jako nechceme nějak odsuzovat ty, co to loni udělali, ale teď bychom to chtěli zmínit. Ano, ano. Jo, aby to bylo víc. Že pak někdo si řekne, já jsem nedostala, jak to, že já jsem nedostala. Protože, jo, jakože to prostě není v těch podmínkách tady té akce. Já jsem taky nikomu neposlala. No, já jsem přízi. Taky jsem poslala si přání. Ponožky a přání. No. Takže to je asi vše. No. Jo. No, tak akcí dost, ne? Jako, podmínek dost, podmínek ne? Dost. Akcí tak dost. Určitě. Tak jsme zvědavé, kolik se letos přidá. No to jo, teda. No, a my to tak nějak rozlosujeme, tak nějak rozumně, že? Aby se říkali, že podle velikosti. Podle velikosti, možná, aby ta třicítka nepletla 42 a podobně, že vlastně jo. Se to, aby měli na kom to zkoušet, tak aby ano, to bylo přibližně to blíž. Jako vytřídíme. Jo, jo, jo. Abyste si to mohli vlastně zkoušet na své noze, že, mm-hmm, to, bude, že mm-hmm, to bude vlastně přát uživatelsky příjemné. Jo, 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 že vlastně. Co říkáte? Ano, ano. Takže zkusíme to nějak poskládat takto. Mm-hmm. Takže to bude jako velký podzimní teďka, jakoby Kal kletení. A ponožka, takže už dva projekty jsou jasné. Mix a ponožky. No už víš, co budeš plet za ponožky? Tak přemýšlím. Já jako pořád přemýšlím. Ještě nejsou rozhodnutá, ne, to ještě nevím. Hm. Několik typů mám, že jo, teď uvidím, jak se mě stihnou ty ostatní projekty, kolik budu mít prostoru na ně. Jestli zvolím jako jednodušší, anebo se hecnout nějakým... A loni vlastně, já jsem pletla z té třpitivé. Aha. A ty jsi pletla jaké? Já jsem pletla ty... Jo, jo. Ty Mix of Socks, že jo? No, jak se jmenovali? Dirbien? Ne. Ne, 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 ještě jiné. A tady nemám ravelery, teď sebou nemám mobil. Takové ty snímané nějaké. Ty snímané oka. Jo, takové jo, jo. Takové bordo. Bordo, červená to byla, ano, ano. No, takže to jsem posílala na Slovensko. Ty taky? Já jsem taky myslím posílala na Slovensko. Takže, no takže tak. Kál víte, ponožku víte, těšíme se na víkend, kdo se přihlásí, kdo se to podaří se tam přikliknout. Mm-hmm, přesně tak. A to už je asi všechno, co dneska máme. Asi jo. Tak skoro dvě hodiny. Skoro dvě hodiny, dobrý, ne? Myslím, že... Dobrý. Tak my děkujeme teda za všechny komentáře u minulé epizody a budeme se těšit na komentáře od této epizody a zase je slosujeme, nějaké dárečky vám ano, dáme. Ano. A pokud se vám naše video líbilo, dejte nám like a ideálně ještě odebírejte náš kanál. Jo, jo. Čímž nám umožňujete tuto práci dělat a my jo, děkujeme. My to rádi sledujeme. Já se přiznávám. Já tak ráda se dívám na ty lajky, furt to sleduju a tak. No ale jenom koho to baví, jo? Jinak, jinak nás dislajky nezajímají. To rozhodně.
vždycky mi vás můžete vypnout. Přesně tak. Tak si mějte krásně, krásný říjen. Uvidíme, jestli teda přijde ten podzim. Jo, možná příští, možná zase vytáhneme šorty na příští natáčení podcastu v listopadu. Doufám, že už budeme mít nějaký svetr, že už bude zima a že už bude v ráno mlha a prostě takový ten. Pustím si Taylor Swift a budu prostě to autumn bude vibes. Jo. O tom, přesně tak. Takže to vám přejeme a ať se máte hezky. Ať se máte hezky. Zvládáte. Jo, užívejte. Tak se mějte krásně. Ahoj.